Dobrý den, já vás tady vítám při videu Jak na bojovníky. Bojovníky, to je taková populární věc v józe. Ale málo kdo ví, že je to posvátná pozice, nebo z mojeho hlediska je to úplně posvátná pozice, protože v sanskrtu bojovník znamená Virabhadra, v sanskrtu teda se řekne Virabhadra a znamená to hrdina a přítel. Takže my se tady v té lekci naučíme, jak v každodenním životě skrze bojovníka procítit hrdinství, být vlastním hrdinou, ale zároveň přítelem. To znamená být na sebe hodná, hodný a tím pádem být hodná, hodný a laskavá, laskavý i na ostatní. Pojďme na to, mluvení už bylo dost, takže jenom se trošinku uvelebím, natisknu si chodidla do podložky, nohy jsou vidíte docela široko od sebe, ne úplně extrémně, a jenom rozhýbu celé své tělo. Vždycky začínám lekci tím rozhýbáním, abychom si vůbec uvědomili, že to tělo máme. Tím pádem opadají takové ty úplně nejtužší zamrzliny a začnu do toho vědomě dýchat, takže vědomý dech je klíč. Dýchám nosem a začínám se ten dech prodlužovat a začínám se jakoby hýbat, ne jakoby, začínám se hýbat ve svém dechu. Pojďme si udělat monkey face, šílený obličej, aby se uvolnilo napětí v obličeji a prodýchnu si i ten obličej a pomalinku zastavím. Uvolním ramena, pustím je dozadu, dolů, silný střed těla, vytáhnu se energeticky nahoru. Tak, nohy si dám k sobě. Chodidla hezky u sebe. Znova se energeticky vytáhnu nahoru. Džnána mudra, spojím palec a ukazováček. Ostatní tři prsty jsou natažené. Je tam energie až po konečky prstů. Nadechnu. A s výdechem na chvilku zavřu oči. Potřebujeme si nahodit proces pratyahára, zvnitřnění. Všechno přestává existovat. Teď jsem tady jenom já, můj dech, mé tělo a to nejdůležitější, co mám. Přítomný okamžik. Hluboký nádech, výdech se mi prodlužuje. S každým dalším nádechem cítím, jako kdybych do sebe nadechovala, nadechovala světlo. Výdech, obrat dovnitř. S tím výdechem, jako kdybych se nořil, hluboko do sebe. Potřebuju najít ten zdroj. Kdo doopravdy jsem? Zeptám se sám sebe, sama sebe. Kdo doopravdy jsem? Z toho zdroje právě bude vycházet bojovník, Virabhadra. Nádech otevírám oči, paže jdou nahoru. Podívám se do nebe, do stropu a výdech na maskára mudra, dlaně před srdce. Nádech ještě. Výdech, dlaně před hrudník. A naposledy nádech. A s výdechem půjdu do hlubokého předklonu. Pohladím si u toho tvář a srdce a půjdu do hlubokého předklonu. Klidně si pokrčím zatím kolena a úplně se vyvěsím. Pokrčená kolena, hrudník je nalepený na stehnech a takhle zahýbám hlavou a ramenama a se klepnu ze sebe všechno nepotřebné. Všechno to, co mě zatěžuje. Všechny myšlenky, všechno napětí z ramenou, všechno takové to řízení a urputné chtění a kontrolu. Nádech vytvořím rovný předklon. Klidně si položím dlaně na stehna, vytáhnu se z pasu dopředu za temenem hlavy. A s výdechem v těch rovných zádech zkusím mít malinko níž. Nádech, ještě vytáhnu dopředu, do dálky za temenem hlavy. Výdech zkusím mít malinko níž. A s každým tím dalším výdechem pokračuju si. S každým dalším výdechem pouštím ze sebe všechno napětí z těch nohou pryč. Je to vědomé rozhodnutí, je to moje rozhodnutí. Nádech. A výdech, povolení napětí. Poslední nádech a s výdechem znova hluboký předklon, klidně si zase krčím kolena a spojím dohromady nádech. A výdech, hluboký. Naposledy nádech. A výdech, hluboký předklon. Naposledy nádech, rovný předklon. A s výdechem si odkročím levou nohou dozadu. Zastavím. Nohy jsou na šířku pánve, vepředu je koleno nad kotníkem. Vždycky mám v asánách srovnané osy, aby ta asána byla v bezpečí. Nádech se prodloužím, takže otevírám dopředu za srdcem, klíční kosti se mi otevřou, ramena jdou dozadu a patou vzadu zatlačím dozadu. S výdechem vydechnu tady v tom levém čísle všechno napětí do země. Výdech, napětí dolů. Nádech se prodlouží. A výdech. Všechno napětí dolů tady z toho čísla. Naposledy nádech. A výdech, napětí jde dolů. Zadní noha půjde na celé chodidlo a s dalším nádechem stavím bojovníka 2. Ukážeme si
bojovníka 2 jako prvního, protože to je můj nejoblíbenější bojovník. Paty jsou v zákrytu, jakoby na jedné ose. Chodidla tvoří písmeno L, takže to přední míří dopředu, druhé míří do strany. Podívám se na vlastní koleno a zkontroluji si, že opravdu míří dopředu. Často tam vidím takovéto mírné zavření v kyčlích. Zkusím trošinku tu kyčel otevřít víc, o pidi kousek pocitově, než jsem zvyklá nebo zvyklý. Paže, ta zadní paže tam nevlaje. Pošlu tam energii až do konečku prstů, zahybu s nima a potom pohled posílám dopředu. Přes tu přední paži prostředníček dodál zastavím tady. Bojovník 2, Virabhadrasana 2, je ten, který se plní své sny. Vnímáte to, že jste otevření v srdci i v pánvi? Otevření je vždycky takové to welcoming, to znamená vítající otevření, to, co chci, ať ke mně jde. A zároveň je to ten bojovník, který se dívá dopředu a ví, že všechny sny, které má, všechna přání, se mu plní. A je úplně uvolněný, protože on ví, že se splní dříve či později. Takže tam není žádná odputnost, žádná kontrola. Je tam jenom takové jako spočinutí v přítomném okamžiku. To nejdůležitější, co máme. To nejdůležitější na bojovníkovi je, že zatlačím do chodidel a energeticky se vytáhnu nahoru. Jo, často my tam máme takovou tu vnitřní rozplyzlost. Já tomu říkám vnitřní rozplyzlost, takové to puštění dolů. Ale já tam potřebuju vyrůst energeticky nahoru. To je opravdový bojovník, protože ten má sílu v lehkosti. Síla v lehkosti. Zopakuju si v duchu, jsem silná, silný a zároveň lehká. Lehký. Ramena jsou povolená dolů od uší. Jo, často tam vidím toto. Povolí. Dívám se dopředu, dýchám. Nádech jenom spojím do takové vinyasy, natáhnu přední koleno, podívám se nahoru a výdech ještě jednou zacítím víc toho bojovníka. Jsem ještě víc tady. Nádech, procítím to. Jsem tady a výdech. Jsem v tom dechu, jsem v přítomném okamžiku, jsem tady, jsem bojovník, jsem Virabhadra, jsem hrdina a přítel. Poslední nádech a s výdechem pomalinku zavírám zpátky tam, kde jsme začínali. Ještě jednou se protáhnu nádech. Jsem dlouhá, dlouhý a výdech, odkročím si do střechy. První střecha, jenom si krásně prodýchnu, prošlápnu. Zahýbu ramenama, posílám váhu dozadu hezky, dlaně jsou natisklé do podložky, nepřepadávám na paže. Vydýchnu ze sebe napětí a tři nádechy, výdechy. Zkusím vnitřním zrakem tu střechu vnímat. Takže nádech, světlo projde střechou. A výdech zjemnění až do morku kosti. Zlaskavění, z takové jako, ano, zjemnění, prostě puštění do asány. Pohodlně se usadit, to je asána. No a pojďme na další bojovníky. Takže s dalším nádechem pomalinku zpátky sunu pravou nohu mezi dlaně. Rovnou si položím celé chodidlo zpátky na zem, ale tentokrát budu stavit bojovníka jedna. Takže chytím se za boky a ty boky jsou vedle sebe. Takže ten levý bok si dám trošinku víc dopředu, aby mi neutíkal dozadu, srovnám je vedle sebe. Zadní noha je celá v podložce, ale míří dopředu do diagonály, to znamená, není vytočená jako u bojovníka 2, nemíří ani úplně dopředu, je to mezi diagonála. Nohy na šířku pánve, to je bojovník 1, namaskára muda. Nádech, dotknu se čela a procítím si ho. Já preferuju mít zavřené dlaně u sebe, protože to vytváří energetický kruh. To je hezky, krásně drží energii v sobě. Jo, a hlavně dotýkám se sama sebe, sám sebe. Tam je zase nacítění na ten přítomný okamžik a přijetí sebe. Pokud ale chci, tak se klidně můžu otevřít jakýmkoliv způsobem do bojovníka 1. Zatlačím zase do chodidel a vyrostu nahoru. Hluboký nádech a s výdechem z toho bojovníka 1 udělám zpátky bojovníka 2. To znamená, že se otevírám. Prodýchnu bojovníka 2 a rovnou z bojovníka 2 udělám bojovníka 3. Bojovník 3 vzadu úplně na špičce. Pozor, ať tady nepropadávám dolů, ale vytáhnu se nahoru. Povolím se ramena dolů od uší, stíla v obou dvou dolních končetinách. Dýchám, jsem bojovník, jsem Virabhadra, řeknu si to ještě jednou v duchu. Síla, pružnost, přítomný okamžik. Tvořím si vlastní realitu a jsem laskavá, laskavý na sebe i na ostatní. Poslední nádech a s výdechem pomalinku dlaně do země. Odkročím si do střechy. Nádech, výdech ve střeše. Pomalinku s dalším nádechem posílám levou nohu dopředu. Zastavím tady. Já si vyměním, aby na mě bylo vidět. Zase mám srovnané osy. To znamená, levé koleno nad levým kotníkem, nohy jsou na šířku pánve a s nádechem se prodloužím.
Takže srdce posílám dopředu, ramena dozadu a zadní patu dozadu a s výdechem tady z pravého čísla vydechnu napětí do země. Takže nádech a výdech. Napětí jde do země. Ještě prodýchnu, nádech. A prožiju to a výdech. Napětí země zmizí. A potom s dalším výdechem pomalinku pokládám zadní nohu dolů a stavím bojovníka 2. Tak, zase vnímám i ten přechod, jak do toho bojovníka pluju. Zkontroluju paty v zákrytu, chodidla písmeno L, přední koleno, pozor, míří dopředu. Zatlačím do chodidel, ale energeticky se zvednu nahoru, energeticky nahoru, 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 ještě nahoru. Povolím ramena dolů, pohled dopředu. Dívám se přes vlastní paži, prostředníček do dálky. Dýchám. Hluboký, mocný dech. Jsem tady. A teď k tomu bojovníkovi. Vira, hrdina, je ten, který si volí každou myšlenku, slovo i čin. Badra, přítel, je ten, který je laskavý na sebe. A tím pádem i na ostatní. Nech jsme všichni bojovníci. Vira Badrové. Nádech, půjdu nahoru. A s výdechem ještě víc cítím. Jsem tady, prožiju to. Nádech. Výdech. A pluju, pluju, pluju. Ještě víc zacítím. Nádech. A výdech. Ještě jednou si užiju toho bojovníka. Řeknu si třikrát v duchu, jsem Vira Badra. Jsem hrdino, přítel. Poslední nádech. A s výdechem pomalinku. Dlaně na zem. Ještě jednou se prodloužím nádech. Jsem dlouhá, dlouhý a s výdechem odkročím do střechy. Prošlápnu si pravou, levou nohu. A celkově tu střechu rozpohybuju, abych ji cítila, cítil. Potom zastavím, váha dozadu. Povolím napětí v dolních končetinách. A s dalším nádechem pomalinku, levá noha dopředu. Zadní noha do diagonály, celá v podložce. A zvedám se na druhou stranu, bojovník 1. Chytnu se za boky, pravý bok trošinku posunu dopředu, aby byla pánev zavřená. Zadní noha je celá v podložce, není na špičce, míří do diagonály, to znamená zhruba do takovéhohle směru. Ani do strany, ani ne úplně dopředu. Namaskára mudra. A s dalším nádechem se dotknu čela. A jsem bojovníkovi 1. Zatlačím do obou dvou chodidel. Vznesu se nahoru. Dýchám. Vědomý dech. Jsem tady. Jsem Vira Badra. Jsem hrdina a přítel. Pomalinku nadechnu a s výdechem otevírám do bojovníka 2. Podívám se dopředu. Povolím ramena dolů od uší, ještě jednou se vznesu o těch chodidel nahoru a čerpám tu energii, vířím energii po celém těle a dělám to dechem, nádech, výdech, přes celé tělo. A potom s dalším nádechem vytvářím bojovníka 3. Zadní noha na špičku, na prstíky, nepropadávám se tam takto dolů do paty, vytáhnu nahoru od obou dvou dolních končetin, nohy na šířku pán, vydýchám. Síla. Pružnost. Přítomný okamžik. Opakuju si to. Jsem bojovník. Jsem Vira Badra. Poslední nádech ještě víc přizvednu energeticky nahoru a s výdechem pomalinku zavírám dolů. Odkročím si do střechy. Potom zastavím. Váha dozadu. Povolím napětí v dolních končetinách. Povolím si trošinku víc ramena, než jsem zvyklá. A 3 nádechy. Výdech. Nádech světlo skrze střechu. Výdech zjemnění. Nádech světlu. Výdech zjem. Naposledy. Výdech jsem tady. S dalším nádechem půjdu na vysoké špičky. Zatlačím ještě víc do dlaní. Pokrčím si kolena, podívám se dopředu. A šlápnu jednou nohou dopředu, druhou nohou dopředu. Sedám si. Přitáhnu si obě dvě chodidla. Nádech srdce nahoru, ramena dolů. Výdech. Vykulatím. Naposledy nádech. A výdech. Zastavím tady a 3krát se nadechnu dozad, takže nádech, obrovská záda. Vydechnu všechno napětí pryč ze sebe, pryč. Nádech. Výdech skrze celou plochu zad, všechno napětí pryč. Naposledy nádech. A výdech pomalinku, skutálím do země a uvelebím se do pozice šavásány. Najdu si úplné pohodlí, nohy mírně od sebe, paži mírně od těla, dlaně směrem nahoru. Nadechnu se,
a s výdechem zavřu oči a nechám v sobě energii bojovníka doznít. Líbilo se vám toto video? Pokud ano, jsem moc ráda. Pokud ne, klidně mi napište, co mám zlepšit nebo co mám ještě natočit. A pokud chcete pokračovat, tak vás vřele zvu do mého programu 10 dní s jogou, kde se toho učíme mnohem víc a hlavně především si tu jogovou praxi převádíme potom do běžného života. Takže se učíme, jak tu jogovou moudrost žít v každém dnu. Moc se na vás těším a příště naschledanou.